Je neděle večer a tak je jasné, že na televizních obrazovkách nemůže chybět oblíbená sportka, kterou vás provází Tomáš Matuška. Držím palce a ještě jednou vítejte. Tento týden se vidíme už po třetí a už teď to stálo za to. Sportka má hned 3 nové milionáře a jeden z vás dokonce vyhrál krásný luxusní automobil. A to nás čeká ještě celé dnešní losování. Když už byla řeč o páteční sportce, tak výhra přes 2 miliony korun putuje do Pardubického kraje. Krásný nový automobil si pak odváží sázející z Jihomoravského kraje. A o jaký super jackpot dnes, dámy a pánové, budeme hrát, je opravdu luxusní. 37 milionů 900 tisíc korun. Začínáme. Dnes už je 13. den měsíce září a opět to byl alespoň podle počasí opravdu parádní víkend a já věřím, že někdo z vás ho zakončí zajímavou, možná i milionovou výhrou ve sportce. Tady je první tah. 21. 31. 19. Další míček a číslo 28. 8. Nechybí ani 11. A dodatkové číslo je 43. První tah je za námi, druhý před námi. Spouštíme osudí. Už jsem v úvodu říkal, že tento týden se vám opravdu daří a právě ve druhém tahu ve středu sázející ze Středočeského kraje vyhrál téměř 2 miliony korun. Uvidíme, jaká výhra padne dnes. 44. 46. 8. 49. 10. Věřím, že radost vám udělá i číslo 3. A dodatkové číslo je 1. I v šanci můžete vyhrát hodně peněz. Tady je. Je to pravda, tento týden právě v šanci někdo z vás vyhrál téměř 6 milionů korun. Sázející vsadil v Libereckém kraji. I dnes ve studiu nechybí notář. 720, 779. Jsme ve finále nedělní sportky a je mi jasné, že už netrpělivě čekáte, jak to všechno dopadlo. Pojďme se podívat na první tah. Tady je nejvyšší výhra přes 197 tisíc korun. Jak dopadl tak druhý? Tady je to o poznání lepší, výhra přes 395 tisíc korun. A o jaký super jackpot, dámy a pánové, budeme hrát ve středu? Těšme se na 41 milionů 300 tisíc korun. Hezký večer.